Já vás vítám u dalšího videa na tomto YouTube kanále a po trošku delší době tu máme zase speciální unboxing balíčku od fanouška, takže dnes tu jsem opět společně s mojí mamkou. Ahoj! A samozřejmě i s tačkou. Zdravím! Který ho znáte jako Pavelko třeba na Discordu, že jo? Každopádně, dobře, po delší době tu máme tady před sebou zase balíček. Tentokrát to je balíček od Minikyho 99 a já jsem popravdě docela dost zvědavý, co v něm bude, protože Miniky mi tak nějak jako psal, že tam budou nějaký hodně zvláštní věci, takže uvidíme. Takže jsme všichni zvědaví teda, co to bude. No, takže to může být prakticky cokoliv. Doufám, že nás to nevyžene z místnosti. Právě. Snad to nebude něco, co jako... Nějaký bubák. Nějaký bubák, anebo něco, co je hodně nepříjemně... Aromatické. Ano. Dobře, takže vlastně měli bychom počkat, co tam bude, než budeme děkovat ještě za to, že jo? Ano. Dobře, tak já předám tady mamce nelehký úkol rozbalit ten balíček a zjistit, jako co se tam nachází. Já budu rozbalovat. Ano, tak už to už je takové tvoje poslání vždycky. Ano, já už mám připravený i nůž tady sebou. Výborně, výborně. A teď začnu zkoumat, kudy do toho. No. Jo, a je to docela nějaký složitý. Počkat, možná ještě bychom měli říct, že když to takhle vezmeme do ruky. Ano. Tak. Něco se tam... Něco se tam posouvá. Posouvá. Ale těžko říct co. Káš, já si taky posunu. Ježiši. Lítá to tam. No tak dobře, tak rozbaluj. Tak jdeme na to, já jsem strašně zvědavá. Já taky právě a já se teda trošku i bojím zase. Takže už jsem proříznula jednu stranu tadyhle. No. Tadyhle proříznu druhou. Ale je to nějaký, je to jako balíček. Je to balíček. No. Ježišimaria, já nevím. Jak se do toho dostaneme? Tak já proříznu další tady. No pozor, třeba tam bude něco, co máš rozříznout, což tam bude něco. To ne, to zase tak hluboko neřežu. Opatrně, opatrně musíme. Tak. Otvírá se to náhodou takhle z druhé strany nějak. Ještě tady. Já nevím. Takže ještě tady. Je to velmi zvláštní tady. Balíček tady. Ano, je. Tak. Tak tudy ne. Už to jde otevřít? Ještě tady, aha. Miniky si dal hodně záležet s tím, ano, koukám, aby to bylo jakože fakt... Teď už to asi odklopíme. Jo, a teďka vlastně tenhle ten vršek by měl jít sundat, že jo? Tak. Odklopit. Odklopit jenom, jo? Tak. Dobře. Počkat. Je, konvalinky, no to je krásný. Na co to koukáme vlastně? Tak mě už okamžitě zaujaly konvalinky a hnedka v druhých řadě mě zaujalo. Ježiš, to je krásný. Počkat, co to tam je všechno? Tady je nějaký list k tomu, na to si přečteme, no, ale... Ježiš, tady je lilek. Tam je lilek, opravdu. Ukaž ho. Tam je... No tady je boží. Tam je fakt lilek. Já se ale muset uvařit. Počkat, ale ono ještě to, co je na něm napsáno. Co na něm je? Banmas. Banmas pro... co to tam je? Komputacion, nevím. Ale Banmas. Takže to je přímo Banmasův lilek. Ten je krásný. Ten je úžasný přímo. No to je nádherný. No počkat, ale taky jak dlouho byl v tom balíku? No a tam byl, jak tam byl, tak dojel úplně krásnej. Dojel v pořádku. V pořádku. Epický lilek to je. A co to tam všechno píšou? To je prostě nějaká asi Banmasová firma. Počkej, píš mi to ještě. No to musíš pak podrobna přečíst. To je jenom prostě nějaká Banmasová firma, takže... To je nádherný. No ale jo. Pozor, já vidím další název. Dobře, Banmas. Tak máme kvalitní lilek. Speciálně Banmasův lilek, je to jako jasný, že to je Banmasův lilek, úplně úžasný. Tak, pak tu máme... To bude papír obalový, ale dobře. Tady je něco, nějaká zpráva tady. Počkat, co je tohleto? Je, to jsou nějaké rybičky. Banmas. Fishmas. To jsou, počkej, to jsou sardinky. Fishmas. Fishmas. To je fish. Fishmasový sardinky. Sardinky Kaiser Franz Josef, takže to ji uvítají fanoušci jedné série, kde hrajeme Herzu Fajron. Každopádně, já nevím, jestli v tom fakt jsou ty sardinky, já doufám, že ne. Balení je originál. Balení je originál, ale může v tom být cokoliv. Dobře, tak zkus to rozbalit, já se bojím. Dobře. Opět. Banmasové sardinky. Takže já mám nůž. No, dobře, posuním to ještě kousek. Tak, takhle je to vidět, dobře.
Počkej, zase bych to nerada zničila, i ten obal, protože ono to bude... ono to bude... To je dobrý tohle. To, ano, přesně, ono to je skvělý přímo. Půjde to? No něco tady už páchám. Tam už je taky tupej. Opravdu jsou. Ne, oni tam jsou normálně sardinky. Tak a teď tě budeš muset snít, se ti to jasný. To já nejím tohle. Dárek pro tebe. Proč? Proč? Máš na hryby, ne? Franc Josef. A jak to říkají v té reklamě, že se tam vždycky dobře jedlo. No. Co nejmě. Takže tohle to ti, namažu ti chleba a k tomu budeš... Ne. Tohle to k večeři. To určitě ne, samozřejmě, ale počkat, co tu máme dál? Máme tady nějaký ještě... Počkat. Nějaká zpráva? Top recepty, zapečený lilek. No to není možný. Ještě to je takhle zabalený. To je boží. My tu máme i návod, jak si ten lilek máme udělat. No tak to je super. Nejde. Na těch rybičkách. To si nějaký uděláš, jo? Jasně, všechno. Zkus to nějak to, hele, otevřít. A já možná bych se, než se podíváme dál, tak bych se podíval na ten papír, co tu je vlastně napsáno. Ano. Takže. Co to tu vlastně máme? No je to takovýhle papír. Čau Konvi, konečně ti posílám slíbený balíček. Najdeš v něm několik trollmasů. Omlouvám se, že jsem porušil jedno z pravidel konvismu, nepotroluješ. Balíček obsahuje lilek mas plus recept mas. Ano, tak tady máme recept na zapečený lilek. Výborně. K tomu fish mas, Franc Josef mas. Ano. A něco na zapití. Lidl kola, bez které nejde natáčet a pozdrav z Plzně. Dej vychladit a vypí. Těším se na další videa. Miniky 99. Tyjo, tak my moc krát děkujeme, ale já bohužel budu muset tohleto konkrétně odmítnout, protože já pivo nepiju. Je tak tu Pilsner Urquell. Bohužel já... No, ne. Je tadyhle z Plzeň, jo? Ano. Tak on se někdo najde, kdo ho vypije. Tak on se někdo najde, určitě, ano. Určitě. Dobře, no, tak děkujeme. No a druhá teda... samozřejmě pochopitelně musí být Lidl Freeway Cola. No paráda. Takže kvalitní Lidl Cola, opět Banmasovo prostě... Takže je to přímo od Banmase určitě. To si dám, to si no, dám. No tak to si myslím. Ty. Bohužel pivko to asi to... ne, ale Pavel Kon, vy to nevidíte, ale Pavel Kon už se to tak jako odsouvá k sobě, jo, takže... Pivko už mizí. Pivko bude asi zabráno a určitě jako se najde pro ně využití, že jo. A já chci ten lilek. Ty dostaneš, ne, ty dostaneš sardinky. Jo, já dostanu sardinky. Fishmase, sardinky. Se dobře. Já se strašně líbí ten lilek. Ještě jako úžasný, jak ten balíček je uvnitř, no, jo, přesně, protože... přesně. No to není zase tak dobře vidět, zkus tam zvednout ten, tu zadní část jakoby. Proč? Asi konvalinky, že? Proč konvalinky? Já nevím. Tak já tuším. Okamžitě jak byl balíček otevřený, tak jsem hnedka tušila, proč konvalinky. Dobře, asi jako, jasně, asi jako tušíme. Že? Takže jsou za mě... krásný. Ano, za mě úžasný balíček naprosto. No, no. A takový prostě vyloženě vtipnej. Ano, přesně. Měli jsme tu balíčky, kdy někdo poslal třeba nějaký hry nebo nějaký obrázky, no, což bylo super, ale no, to byl takový vyloženě prostě vtipnej balíček, což jako krásný. Úplně super. Nápaditej, vtipnej a to se mi prostě moc líbí tohle, takže tohle je úplně super. Já vracím takhle to pivko, aby bylo vidět, co všechno teda v balíčku bylo ještě jednou. Ano, takže sardinky, ano. Franc Josef mas, recept. Tady receptík. Lilek mas. Pivko a Freeway Lidl kola. A to všechno zabaleno do krásný. Krásný balíček úplně. Takže já děkuju moc Minikimu, tohle to je to úplně krásný. Super, tyjo. Jsem rád, že i lilek přežil teda cestu. No, protože, je krásný, úplně netknutej. Myslím, že pozdrav z Plzně, tak asi má sebou dlouhou cestu. A pivko už zase mizí. Pivko už zase mizí, Pavel Kon zabírá pivko. Nedá se nic dělat, evidentně prostě je o něj postaráno, takže Miniky se nemusí bát. Bože, já tady pivko opravdu nepiju, je mlíto. Ale Freeway Colu si rád dám. Každopádně, tohle by teda byl krásný balíček od Minikyho, my teda ještě jednou moc krát děkujeme. A co k tomu říct asi? Já bych ještě k tomu řekla, no? Že teda ten lilek bychom zkusili opravdu využít k něčemu. Zkusíme. Že bychom opravdu z něj takhle uvařili něco. Zapečený lilek. No. Já bych navrhoval opravdu zkusit uvařit, ano, a nafotit aspoň, nebo přesně natočit. Přesně, teď já to chci říct právě. Poslat, no, poslat někam. Že bychom to poslali, to buď ho vyrobili. Krátké video, nebo, to není špatný nebo nápad. Pár fotek. No. Video, jak jsme zpracovali Minikyho lilek. Ano, přesně tak. No, to by nebylo špatný, no, tak uvidíme, ale asi nebude video, jak pijete pivko. Konvi bude vařit, konečně. Konvi bude konečně vařit lilek. To je dobrý. Já se budu dívat.
To je v pořádku. Tak jo, my teda děkujeme moc krát za ten úžasný balíček, za mě vtipnej, nápaditý, je opravdu super, no. No a doufám, že i vy, co jste koukali na tohleto video, tak jste si ho užili, za mě to bylo super. Doufám teda, že se vám tohleto video líbilo, protože pokud ano, tak ho rozhodně nezapomeňte hodnotit palcem nahoru, hoďte tam ten lajčík, pokud byste nás chtěli podpořit, dejte odběr, nebo tohle video můžete sdílet, anebo se můžete přidat k sponzorům, stejně jako vlastně Miniky, protože Miniky je i sponzor. A kdybyste chtěli takhle něco hezkýho poslat a vtipnýho, tak se vůbec jako trolli, že? Bude aspoň sranda. Napište nějaký superový komentář, napište, co si myslíte o tomhle balíčku a my se na vás budeme těšit třeba u nějakého dalšího unboxingu, takže zatím se mějte a zatím čau. Ahoj. Čau někdy příště.